Výstava úspěšných absolventů, současných studentů a lektorů Školy kreativní fotografie ukazuje v Galerii 1, jak mnohotvárný je jejich pohled na obyčejný svět kolem nás. My jsme moc rádi, že fotografická škola si udělala výstavu právě u nás v Jámě. Ve Spálené ulici, kde od roku 2003 tato škola funguje, tak už za tu dobu vznikla téměř celá jedna generace studentů a já jsem právě moc rád, že ti studenti se tady mohou prezentovat svými zajímavými výtvory. Zakladatelem a vedoucím Školy kreativní fotografie je Miroslav Němeček. My jsme vlastně škola otevřená pro kohokoliv, pro jakéhokoliv zájemce o fotografii. Může to být začínající fotoamatér, ale může to být už i pokročilý autor. Valná většina těch prací je z poslední doby. To neznamená ale, že byste tady nenašli fotografie třeba z roku 2009 nebo i ještě starší fotografie. Nicméně 90% zde vystavených prací jsou práce, dejme tomu, z posledních 3 let. Na výstavě prezentuje své fotografie také Jitka Krejčová. Na svých momentkách zachytila až daleký Novosibirsk. Myšlenka to byla velice spontánní, když jsme plánovali s kamarády nějakou dobrodružnou cestu. A ani ne rok na to jsme se najednou ocitli ve vlaku Transsibirské magistrály a mířili do Novosibirsku. Fotografie jsou vlastně o cestě vozíčkářky Míši. Výstava tvorby Školy kreativní fotografie bude v Galerii 1 do 29. dubna. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.